Ahoj, já jsem Sik a vítám vás u tohoto videjka. Několikrát do roka jezdím na youtuberský tábory, kde s dětma vždycky natočíme nějaký videjko. Tentokrát jsme měli téma závislosti, takže užijte si to. Viděli jste nový song od Míši? On je fakt jako dobrý, jako podle mě je prostě no, podle mě jako myslím, že na Gota, ne? Kde seš, můj Pikachu? Kde seš? Vidím ho! Ten je můj! Ne, můj, já ho viděla první. Má ho. Je, tamhle uteskají Raichu! Chytím je všech. Chytím je všech. Chytím je všech. Chytím je všech. Tak nebolelo to moc, len trochu. Jo, super, tak co plánuješ jako další tetování? A tady možná obrovskou kotvu a mezi půlky motýlka. Tohle? Kde mám nějaký volný místo? Úřady, market... Mojhova říkala, že máme všechny zabít. Patej, miláčku. Tak tohle bylo naše video. Děcka byly super, moc jsem si ten tábor užil. A i když nikdo nejsme herci, tak si myslím, že to zvládli fakt dobře. Budu moc rád, když tomu videjku dáte lajčík a mějte se krásně. Ahoj.